Nakonec faraon nechal Židy odejít, jak je zdokumentováno v knize Exodus. Ale po dramatickém a zázračném úniku do divočiny ztratili víru v Boha, který je osvobodil, a asi jenom 2 měsíce potom, co utekli, upadli zpátky do uctívání falešných bohů. Uctívání těch samých bohů, kterými byli obklopeni celý život v Egyptě. Když Mojžíš byl nahoře Sinaj a přijímal 10 přikázání od Boha, lidé, co na ně čekali pod horou, pochybovali o tom, že se vůbec někdy vrátí. Ztratili víru a požadovali, aby se vytvořili noví bozy, kteří jim ukáží cestu. Vytvořili zlatého bíčka a říkali, že to byl ten Bůh, který je vyvedl z otroctví. No a teď proč zrovna zlatého bíka? Vzpomeňme si, že Nimrod byl zrovna reprezentovaný bíkem a měl korunu z bíčích rohů. Kaldejské slovo pro vládce je tur, což znamená i bík. Takže bík měl symbolizovat Nimroda a jeho uctívání. A zlato bylo použito, protože je to barva slunce. Mimochodem, přemýšleli jste někdy nad tím, proč je Satan zobrazován s bíčími rohy na jeho hlavě? Nebo někdy, proč Hindi považují bíky za svaté? Vypadá to vše jako náhoda, že ano? Ale teď už víte. Hledejme nitky a spojitosti. A vždycky skončíme u toho samého Babylonu. S nabitou vědomostí o Babylonu z těchto videí bychom měli začít vidět spojitosti, které jsme předtím neviděli. Potom, co Židé upadli zpátky do babylonského uctívání, které bylo vytvořeno s Nimrodem a Semiramis, což zahrnovalo sexuální rituály a perverzi, se Mojžíš vrátil z hory a našel Izraelity, kteří se znečišťovali tímto způsobem chování. Znečišťovali se všelijakým způsobem uctíváním tohoto satanského boha. Povolili si v jejich kempu modly a v jejich jménech páchali tyto činy. Už jsme viděli příklady, jak se toto zvrácené náboženství rozšiřovalo do celého světa. A to samé teďka hrozilo tomuto božímu vyvolenému lidu. Mojžíš musel tento problém rychle vyřešit. Malinko kvasu rychle prokvasí celé těsto. A Židé za každou cenu si museli udržet svou svatost. Bylo to naprosto důležité pro boží plán spasení celého světa. Kdyby Židé také upadli do pohanství, tak by nebylo žádné naděje pro lidstvo. Ve světě by bylo pouze utrpení a samá destrukce. Kdyby Židé nezachovali svou svatost pro Boha, tak by nebylo žádné skupiny lidí, skrze kterou by Ježíš mohl vstoupit do světa. Mesiáš, jehož údělem bylo zemřít na kříži za hříchy světa, přičemž vyhrál nad Satanem a nad smrtí, aby osvobodil lidstvo z poroby otroctví, by jinak vůbec nepřišel. Bible, která o těchto událostech hovoří, by vůbec nebyla napsaná a my bychom byli bez naděje. Samotná existence života, naděje a svobody záležela na tom, co se stalo Židům tehda. Takhle to bylo důležité. Mojžíš musel učinit těžké rozhodnutí. Zavolal na ty, kteří byli na boží straně, aby přišli k němu. Rozkázal, aby ostrým meče byli vyhubeni ti, co zas upadli do babylonského uctívání. Asi 3000 lidí zemřelo ten den. Tento předobraz je používán novodobými ateisty, kteří vyzobrazují Boha jako krvežíznivé monstrum, nehodného uctívání. Ale kdyby tehda ty 3000 nezahynuli a Židé by opět propadli pohanství, tak by možná svět dneska ani nebyl. A kdyby jo, tak pouze jako peklo na zemi. Pln strastí a útrap. Teď se musíme detailně podívat na pár určitých praktik souvisejících s uctíváním antických bohů, abychom tomu více rozuměli. Dobrým příkladem je Molek, což je ekvivalent Nimroda nebo Marduka, který byl uctíván Moáby. Jedním z příkladů jejich uctívání byly dětské oběti anebo kanibalismus. Bůh varoval Mojžíše proti těmto věcem opakovaně. Nedopustíš, aby někdo z tvých potomků byl přiveden v oběť Molekovi. Nesvětíš jméno svého Boha. Já jsem Hospodin. Upalování lidí byla od samého začátku forma uctívání babylonského systému Nimroda, protože oheň představoval slunce na zemi. Později v Jeremiášovi 32:35 čteme, Bálovi vybudovali posvátná návrší, která jsou v údolí syna Hinómova, a prováděli své syny a dcery ohněm Molekovi. To jsem jim nepřikázal, ba ani na mysl mi to nepřišlo, že se budou dopouštět takových ohavností a tím svedou Judu k hříchu. Stejným způsobem, jako boží kněží obětovali zvířata, které pak jedli, tak stejně tak Bálovo kněží obětovali lidi, které potom také jedli. Ve skutečnosti by se dalo říct, že to je počátek slova kanibal. Kaldejský kanabal značí kněží Bála. Nenechme, aby někdo z Boha dělal vraždícího zloducha, který zabíjí nevinné děti a ženy. Mluvíme o porážce zkaženosti ze samotných temnot, o lidech, co obětovali jejich vlastní děti a jedli jejich maso.
Židovský tábor tehda musel zůstat svatý. Je to koncept, kterýmu náš dnešní svět skoro vůbec nerozumí. Z toho bychom měli také porozumět, jakou nenávist má Bůh vůči hříchu. A jak je pro nás dnes důležité, abychom zůstali spravedliví v jeho očích. Díky Ježíšovo oběti už není důležité další krve prolití za naše hříchy. Možná proto nechápeme, jak je to důležité. Měli bychom ale pamatovat, že trest za hřích je pořád stejný. Jediným rozdílem dneska je, že Ježíš už prolil svou krev za to, takže my už nemusíme. Když hřešíme, tak zasloužíme stejný trest jako tehda ti Izraeliti. Díky Kristu, že přijmul tento trest na místo nás. Bůh Židy tehda nechal v poušti dalších 40 let. Možná jako další trest, nebo možná k vybudování jejich charakteru. Možná proto, že pokračoval v odstraňování babylonských nauk. A nebo možná proto, že v úskalích se nám lépe buduje vztah s Bohem. Pravděpodobně je to kombinace všech těchto čtyř věcí. Bůh prostě potřeboval, aby mu tihleti lidi věřili a aby s ním měli nějaký vztah vybudovaný. A divočina, kde na něj byli odkázáni i s jídlem, i s vodou, sloužila tomuhle účelu. Poslední věc, která je důležitá zdůraznit o letech v poušti. Všimněme si, jak Bůh si zvolil místo, kde se zjeví Mojžíšovi. Rozhodl se, že se mu zjeví na vrcholku hory Sinai. Vzpomeňme si, jak babylonské zikuraty byly postaveny, aby představovaly hory. Neboli hory, na kterých žijí bozy. To je výsledkem satanova chtíče být jako ten nejvyšší. Protože všechny antické mytologie a náboženství pocházejí z Babylonu. Najdeme podobné příklady i v jiných kulturách. Třeba řečtí bohové žili na hoře Olympus. To, že se Bůh zjevil na hoře Sinai Mojžíšovi, má jasnou spojitost s touto myšlenkou. Bůh si pravděpodobně zvolil tento způsob, aby Židé rozuměli tomu, co se děje, když Mojžíš vystupoval na horu Sinai. Byli přivyklí totiž myšlence, že bohové žijí na vrcholku hory. To znamenalo, že Bůh používal prostředky, které už znali, aby jim řekl, že on je jejich Bůh. Promlouval tak k ním v symbolické řeči, aby mu rozuměli. Stejně tak jako zikuraty byly postaveny člověkem, aby oslavili člověka, a jejich bohové měli být na vrcholku toho zikuratu, tak Bůh ukázal svou nadřazenost tím, že se zjevil Mojžíšovi na vrcholku hory, kterou on sám učinil. Na opravdové hoře, která byla vyšší jak jakýkoliv zikurat. Co jim Bůh tímhle tím zdůraznil, bylo to, že on byl tím nejvyšším pravým Bohem. Ještě jedna spojitost je ta, že Ježíš měl své nejslavnější kázání také na jedné hoře. To nebylo jen tak náhodou. Symbolicky tak ukazoval lidem, že on je Bohem. Vidíte, jak nám Bible ukazuje větší hloubky, když teď rozumíme spirituálnímu bitevnímu poli víc?